všichni jsou smutní, že? A všechny to mrzí, ale život je dál a se to přejde, no, za nějakou dobu. Hlavně ta druhá třetina nás stála spoustu sil, si myslím, a vlastně jsme, že jo, proti Američanům po první třetině prohrávat 2-0 není nic jednoduchého a dostali jsme se zpátky do zápasu, měli jsme tam šanci na ten třetí gól. Věřím, že kdyby jsme ho dali, tak vyhráme my, a bohužel, jak říkám, no, měli jsme trošku smůly, nedali jsme tam prázdnou branku a to se stává v hokeji, no, bohužel oni dali gól, ten třetí, a ten byl nejdůležitější. Musím říct, že ta parta byla skvělá, nejenom ta parta, ale i ta výkonnost na tom ledě, bylo vidět, že ti mladí kluci tam do toho přinesli jakou tu dravost a když tomu pak přijde nějaké zkušenosti a k tomu ty hráči, jako tady byl Tomáš Plekanec, jako byl David Krejčí, Roman Červenka, tak to může fungovat a já doufám, že to bude jenom lepší a lepší. Méně zkušenější kluci odehráli, si myslím, výborný turnaj a byl jsem moc překvapený, že o spoustu kluků jsem tady neznal, těch mladších hlavně, a myslím si, že odehráli výborný turnaj, takže se určitě těším na to, na tu budoucnost a na ty kluky. No. Mně se hrálo super, no, já, jak už předtím, než přijeli Davidové, jak jsem si sednul i vlastně s Nečím i s ostatníma klukama, takže já jsem si to užíval a když potom přijeli oni, tak jsem si to užíval dvakrát tolik a myslím, že to bylo super. Bylo nás tam hodně mladých a jak už David Pastrňák, tak ostatní kluci z těch, tak u Davida to se vědělo, ale ostatní mladí hráli výborně a myslím si, že je to jen dobře pro nás a doufám, že příští roky prostě to bude jenom lepší, a když letos jsme neohráli špatnou skupinu, tak to čtvrtfinále, jak říkám, zase nevyšlo a na to prostě příští rok se musíme připravit líp, a nebo ne připravit, připravení jsme byli dobře, ale prostě bude hrát ten zápas líp. Jo, určitě rád přijedu, já si myslím, že ten první zápas, co jsme odehráli, byl prostě úplně neskutečný. I ty lidi, co ani nejsou z Česka, doteď o tom mluví, o tom zápase se Slovenskem, byli z toho hrozně nadšený, takže akor to bude příští rok na Slovensku, takže to bude úplně paráda. Takže já jsem si to hrozně užil, dlouho jsem nehrál ve prezentaci, kor před takovými fanouškama, takže určitě z toho mám super pocity. Asi na ten gól se Slovenskem to byl takový nejhezčí zážitek a pak asi ten gól proti Americe, takže to jsou taky dva největší, nebo nejlepší zážitky.